Pane Čendlíku, obligátní otázka na úvod. Jak si užíváte dnešní zápas? Já si užívám, já miluji fotbal, takže mám se báječně. A navíc musím říct, že sledujeme krásný fotbal. Sice tak trošku na půl plynu, protože ten ostrovní fotbal a fotbal Celtiku, to je něco mezi fotbalem a rugby, ale tohle zatím nepředvádějí a to ani nechceme, aby předváděli. Takže je tady báječně, ale co bych ocenil, tak především atmosféra, která tady je na stadionu. Fanoušci jen potvrdili, že patří mezi nejlepší fotbalové fanoušky v České republice a já si myslím, že se to musí hráčům Celtiku líbit, protože jsem si myslel, že pro nás to bude takovej trošku třetinový zážitek z toho fotbalu, protože Celtic to nejsou jen hráči, ale Celtic to je Celtic Park, úžasný stadion a to bych Ostravě u toho výročí 100 let přál a také perfektní atmosféra, která tam je na Celtic Parku. 60 tisíc fanoušků zpívá tu hymnu, která je hymnou, kterou si přivlastnilo spoustu fotbalových klubů. Nepůjdeme sami, nebo jak to je, ale pak to převzal Liverpool, ale poprvé ta hymna byla zaspívána v Celticu. Takže úžasná atmosféra, sami to slyšíte. Vy jste přišel vybaven jako fanoušek Celticu nenápadnou zelenou kytičkou, ale já prozradím, že máte ještě něco jiného, můžeme ukázat. Ano, nenápadně, víte, protože, víte, nechci, nevím, co by to udělalo s fanoušky, jo? Takže nenápadně tady ružička, tady ponožky. Já to hned stáhnu dolů, abych zdrav a celý odjel ze stadionu. Ne, ale dnes je tak přátelská atmosféra, že se toho vůbec nebojíme. A je to super, že ten fotbal hrozně zbližuje. A já ještě musím říct jednu věc, proč jsem tady. Protože katolický kněz v roce 1887 založil tento klub. První zápas se hrál v roce 1888 a původně to byla taková trošku napůl charitativní organizace, která pomáhala irským přistěhovalcům, valčila s chudobou, hladomorem, který v té době byl. A dodnes Celtic Glasgow to má jakby v svém logu vepsané, to znamená charitu. A my jsme tady byli svědky, ale Ostravě to také patří. Tu a tam z fotbalu putují peníze na charitativní účely a to je krásné. Záludná otázka, co děláte, když se hraje důležitý zápas Celticu a vy máte mši? No, víte co, naštěstí dnes večer nemám, ale když jsou mistrovství světa ve fotbale nebo mistrovství Evropy a hraje se důležité finále, tak jsem schopen to trošku přesunout, posunout. Nicméně svým farníkům sděluji pravidelně výsledky sportovních utkání a to bude v tenise, ve fotbale, anebo i v hokeji. Chodíte v kostele v dresu? Teď jsem neslyšel. Jestli chodíte v kostele v dresu? No, v dresu, ne, ale jednou jsem byl v dresu, dokonce mě jednou vyfotili, nejenže v dresu, to bylo, když Poláci hráli mistrovství světa, ale také s míčem chodím do kostela. Takže tak, jsem trošku, každý je střelený, ale jinak trefený. Já jsem prostě střelený a trefený sportem a obzvlášť fotbalem. Vy jste fotbal sám hrával, pak jste toho zanechal, hrálo se vám špatně v sutaně? No, v sutaně by se blbě hrálo. Já jsem pak i pokračoval v Lanškrouně, jsem s klukama chodíval si zahrát, čím jsem některé parníky pohoršoval, říká, to není důstojné, důstojného pana, ty kluci na něho řvou, ty vole, jak hraješ, ty vole, přihrej a tak dále. Tam se používají i horší slova na tom fotbale, ale s tím se smířili. Sportovní celky a církev mají podle vás společný a stejný cíl. Jaký cíl to je? Víte co, sport mě naučil důležité věci, kterou i v kostele často opakuji. Udělat maximum pro výhru a umět prohrát.